Na světové výstavě Expo 2015, která letos probíhá v italském Milánu, se ve stánku Ústeckého kraje budou prezentovat také třebenice. Návštěvníkům nabídnou domácí meruňkový džem, vyrobený z místních meruněk. Právě ovoce a meruňky zvlášť jsou totiž pro třebenice typické. Meruňkový džem třebeničtí uvařili podle staré receptury našich babiček, jejímž základem je vyzrálé ovoce a cukr. Kromě džemu do Milána odcestovaly také medové perníčky, které mají návštěvníky expozice ústeckého kraje upozornit na třebenickou tradici včelařství. Ústecký kraj se bude na světové výstavě Expo prezentovat od 17. do 31. srpna a představí se jako region s hlubokou tradicí řemeslné a zemědělské výroby.